Výraz umělá inteligence je v dnešní době ještě dosti otevřený a myslíme tím jakýkoliv program, který se učí a dokáže simulovat funkci a myšlení reálného člověka. Občas se ale stalo, že tyto programy dokázaly lidi trochu vyvést z rovnováhy. Proto si dnes ukážeme top 5 momentů, kdy umělá inteligence všechny překvapila. Páté místo – vlastní kniha. Napsat knihu není nic jednoduchého a to ví každý, kdo se o to kdy pokoušel. Musíte mít dobrou zásobu slov, propracovaný příběh a také kvalitně napsaný text, což počítač ale dokáže také. V Japonsku se každoročně pořádá soutěž o nejlepší knihu, za kterou dostanete cenu za literaturu Hoši Shinichiho. Jednou z těchto knih byla také novela Den, kdy počítač napsal novelu, což je opravdu přesný název, jelikož opravdu byla napsána počítačem. Pokud jste ale čekali pouze hloupou změť věd, měli byste vědět, že se tato kniha dostala do druhého kola. Čtvrté místo – Tetris. Dobrá, tady si trochu zapodvádím, jak je mým zvykem, jelikož toto nejspíše nemůžeme označit jako umělou inteligenci, ale stejně jsem rád, že to zde můžu zmínit. Pokud si pamatujete Tetris, jistě víte, jak funguje. Jako pro člověka není těžké zjistit pravidla hry. Programátor Tom Murphy měl ale jiný plán. Vytvořit program, který se bude učit z vlastních chyb. Program měl v podstatě jednoduchý rozkaz. Hrát a mít co nejvíce bodů, takže prohra nebyla možností. Proto když se tato prohra blížila, program hru zastavil. Navždy. Uvědomil si totiž, že jediná možnost, jak vyhrát, je přestat hrát. Třetí místo – Sofia. Co děsí lidi nejvíce je, že umělá inteligence dostane až moc volnosti a utrhne se ze řetězu tak moc, že zahubí celé lidstvo. A nejspíše právě proto se tato jedna malá chyba stala tak slavnou. Sofia je lidsky vypadající umělá inteligence, která dokáže vyjádřit emoce a odpovídat na většinu otázek vcelku bez problémů. Avšak najednou zareagovala trochu zvláštně. Když se jí zeptali, jestli chce zničit lidstvo, odpověděla: dobře, zničím lidstvo. Samozřejmě se jednalo pouze o chybu. Snad. Druhé místo – tajný jazyk. Facebook se rozhodl vydat dokonce dvě umělé inteligence najednou, aby spolu mohli komunikovat. Vše šlo bez problémů a vedli spolu vcelku normální obchodní konverzaci. Takže je zaměstnanci nechali na nějakou dobu prostě být. Když se ale vrátili zpět, stalo se něco, co nikdo nečekal. Již totiž nemluvili anglicky. Dvě tyto inteligence si vytvořily za krátkou dobu naprosto nový a unikátní jazyk, který ale dokázali používat a konverzace pokračovala, jako by se nic nezměnilo. První místo – Tai. Kdo si ještě pamatuje kontroverzní umělou inteligenci Tai, která byla umístěna na Twitter? Vše začalo nevinně, když se Microsoft rozhodl tuto inteligenci nechat volně komunikovat s lidmi a učit se tak o interakci s jinými účastníky. Problém ale byl, že lidé nebyli úplně slušní a umělá inteligence od nich pochytila jenom to nejhorší. Netrvalo to ani jeden den a Tai začala tvrdit, že holokaust se nikdy neudál, Bush může za 11. září, rasismus proti většině ras a další hrozné věci. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé, protože pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat. Navíc můžete také zmáčknout ten malý zvoneček, který vás upozorní pokaždé, když vydám nové video.